Začátek nového pracovního týdne přivedl na vsetínský Lapač mužstvo z dalekého Sokolova. V Vsetínu se zpět do sestavy hlásili uzdravení Marodi Adam Zeman a Lukáš Buchta. V první třetině měli navrch domácí, hosté působili ospale. Prakticky si během první 20 minutovky nevypracovali žádnou vážnější šanci. To Vsetín přinutil Baník dvakrát faulovat. Přesilové hry sice Valeši nevyužili, ale prosadili se dvakrát při hře 5-5. Nejdříve zamířil po pohledné kombinaci přesně Adam Zeman. V 15. minutě do černého zamířil David Březina. Zeleno-žlutí vedli 2-0 a drželi opratě utkání pevně ve svých rukou. Byl to Baník, komu se podařilo snížit na rozdíl jediné branky. Přesnou střelou se prosadil Denis Zeman 2-1. Vsetín si tvořil další slibné příležitosti. Sokolov mu znovu nabídl přesilové hry, ale třetí branka se v přesilovce nedostavila. Nakonec se to však domácím přece jen povedlo, když na dvakrát překonal Habala vsetínský bojovník Adam Hořanský a vrátil Vsacanům dvougólový náskok. Poslední třetina změnu stavu nepřinesla, a tak Vsetín porazil Sokolov 3-1.